Tak Matěj, dneska jsme porazili v tom třetím přípravném zápase Domažlice 4-2. Jak je tvý hodnocení toho zápasu? Tak hodnocení, dostali jsme na můj vkus hodně gólů. To i v této fázi by se nemělo stávat asi proti třetí ligovému manšaftu, ale vzhledem k tomu, jaký polikáme dávky, tak každý jsme hráli určitou porci minut a vzhledem k tomu, že fakt tykon dřeme spíš na sílu a kondici, ještě tam nebyly úplně taktické věci, ale se tam objevovaly nějaký principy, které už chceme dostávat do hry, takže myslím si, že tohle je čistě, tyhle ty zápasy jsou čistě z fyzického hlediska, aby jsme prostě měli zápasovou zátěž a v Rakousku přijde to hlavní. Ty sám třeba tohle to máš rád, když hráč dostane i v té přípravě větší minutáž, těch 60 minut, který skoro každý z vás dneska odehrál? Tak je nás tady hodně a vzhledem k tomu, že těch kluků, jak přišli noví, tak přišli z hostování, fakt nás trénuje dost, takže trenér to chtěl rozdělit asi tak, aby každý měl stejnou porci minut, takže za mě v pořádku, jako je to furt příprava. A kdybychom měli hrát 90 minut, tak budeme hrát 90, prostě musíme přijmout, jak to je a furt lepší, než někde tady třeba běhat kolem, tak prostě zápas je zápas. Ty jsi tu druhou polovinu, těch 60 minut, odehrál s kapitánskou páskou. Je to tím, že byl jsi skoro služebně nejstarší? Služebně nejstarší nevím, ale když jsem se tak na to podíval na rozcvičce, tak jsem tam byl nejstarší věkově, takže už to není sranda. Ne, je to jedno, jako víceméně Koza mi to dal na začátku, takže je tam spoustu mladých kluků, říkám spoustu nových. V té druhé půli jsme hráli víceméně s novým mančaftem, takže dostal jsem pásku, ale myslím, že to nic neznamená. A jak se těšíš na ten herní kemp do Rakouska, kde už asi nebude úplně taková ta tvrdá dřina? Tak už to bude víc na hřišti určitě, nebo my jsme furt skoro na hřišti, ale samozřejmě ty tréninky budou jiný, budou zaměřený si myslím na taktiku víc, na ty systémové věci a mladý trenér, ale doufám, že trošku zvolníme, protože fakt toho máme dost, máme toho plný kecky, těšíme se jako na víkend, respektive na neděli, kdy odfoukneme a do příštího týdne zase plný sil a v Rakousku máme další 3 přípravní zápasy a doufám, že se dobře připravíme na tu ligu. Trenére, třetí přípravný zápas, vítězství 4-2 s Domažlicema a vaše hodnocení? Tak já jsem chtěl, aby všichni hráči měli stejnou zátěž, proto jsme hráli 4x30 minut, takže každý odehrál 60. Bylo vidět, že to je trošku utáhaný, končíme druhý týden a mě dost se trénuje, takže bylo vidět, že toho mají dost, takže teďka budou zítra je volno, v pondělí máme odpoledne, takže věřím, že ty kluci si pořádně odpočinou a pak můžeme znovu začít dobře trénovat. V úterý jedeme na soustředění do Rakouska, ten kádr samozřejmě soužíme tak, aby odjelo tak 21 hráčů plus 3 golmani. To rozhodnutí o tom zúžení kádru teda nastane teďka po zápase během víkendu do toho úterý, bude jasné? Tak v pondělí hráčům oznámím, kdo se do té koneční nominace vyšel, takže ukončíme to v pondělí. Bohužel nebo to zranění Lukáše Kalvacha, který musel odstoupit s tím poraněným kotníkem, jaký jsou teďka první zprávy, jak to s ním vypadá? Tak samozřejmě to je nepříjemnost, jo, protože Kalvy je pro nás velmi důležitý hráč a věřím tomu, že to nebude nic vážného. Uvidíte, ty první informace jsou takové, že se podrobí vyšetření a pak uvidíme, takže věřím tomu, že všechno bude v pořádku, že to bude jenom pár dní a to znovu se zapojí. Když byste měl teďka zhodnotit ty 3 zápasy, máme vlastně na svém kontě 3 výhry v přípravě, je to povzbuzující? Tak každý vítězství v přípravě je povzbuzující, byť to není úplně to základní, tak hrajeme fotbal proto, aby jsme vyhrávali a těm klukům to vždycky pomůže, takže s tím jsem spokojený. Jsem spokojený s tím, jak jsme to otrénovali, absolvovali jsme všechno, co jsme chtěli, takže teď nás bude čekat herní soustředění v Rakousku a tam to je potřeba vyladit tak, aby už na ten první zápas v tom předkole konferenční ligy, aby jsme byli dobře připraveni. Dá se říct, že mají hráči to nejhorší, tu fyzickou část za sebou a teď už to půjde do toho ladění těch detailů a do herních věcí? Tak mají pro mě takový to nepříjemný jako běhání, jo, hodně posilování, takže tohle to víceméně za sebou mají. V Rakousku hrajeme 3 velmi, velmi dobrý utkání, takže tam už je potřeba opravdu to vyladit tak, aby na ten start jsme byli v optimální pohodě. Davide, jaký to bylo po nějakých 13-14 letech nastoupit proti Viktorce? Tak byl to zvláštní pocit, na druhou stranu byl to přátelák a já hru neprofesionální soutěž, takže neberu
že by to byla nějaká konkurence Viktorky, takže jsem se to užil a fanoušku přišlo hodně a byl to skvělý zápas a i si myslím pro nás se super výsledkem, takže dobrý. Jsme všichni spokojení, Viktorka vyhrála a my máme dobrý výsledek. A jak jsi to prožíval před zápasem? Přeci jenom muselo to být zvláštní, kolik SMSek ti přišlo, kolik známých ti volalo? Tak bylo to poměrně hodně, ale jak říkám, je to přátelský zápas a doma Žlice s Viktorkou mají skvělý vztahy, takže se to neslo v přátelském duchu, ale na hřišti to bylo hodně bojovný a myslím si, že to bylo celkem, že jsme to ani nečekali, že to bude tak vyrovnaný. Když jsi jel do Luční, většinou jsi se jezdíval na skútru s Horvým, s Randičky, napadlo tě to v tu chvíli? Tak já ani neberu, že jsem odešel, ano, ukončil jsem profesionální kariéru, takže na hřišti se neobjevím, ale v klubu jsem pořád a jsem s klukama v každodenním kontaktu s vedením, takže ani nějaká nostalgie mi nepřepadla, jsem vlastně součástí pořád klubu a tak to zůstane celý život, i kdyby třeba jako řadový fanoušek, takže já tady ten klub nikdy neopustím. Jak to vypadalo na stoperu? Ty jsi za Viktorkem nastoupil v Záhřebu, jestli se neplnil naposledy, tak jak ti ta pozice sedí a jestli trenér počítá s tebou fakt na stopera? Tak v Záhřebu to nebylo úplně ideální, ale jo, počítá se mnou na stopera, už mi bude 38 za 2 měsíce, takže ten kraj už se mi ani nechce pilovat, takže jsme domluveni na stoperu a zatím se tam zvykám a myslím si, že to je zápas od zápasu lepší, takže věřím, že tam budu platný. V samotném zápase prohodil jsi tam něco? Vím, že s Joelem Kajem jste si něco řekli, jak to probíhalo na hřišti? Jo, tak s každým jsem prohodil, s každým jsem si pácnul a já ty kluky mám strašně moc rád a jsme jedna velká rodina, takže to, že ty nejsem na hřišti, neznamená, že naše vztahy nepokračují dál. Na penaltu bylo jasné, že jdeš ty, nebo si chvilku váhal, jestli jít na penaltu proti Viktorce? Tak abych řekl pravdu, tak jsem nebyl určený, váhal jsem a náš kapitán Peťa Mužík, tak se na mě podíval a dali jsme na dálku střižbu, já jsem vyhrál, dal jsem nůžky, on papír, takže jsem šel já a naštěstí jsem proměnil.